Dobrý den. Dobrý den. Jsem si zabouchla. A pan manžel je doma. Zazvoním. Dobrý den. To jste vy. Jak jste nám to opravil, člověče? Zase neteče tepla. Pojistka bude po smrti. Vzal jsem novou. Ty ještě zůstaň, ať vychladneš. Halo, přijedu, opravu provedu, tři stopy to beru rukou. Kolo mám, na něm jezdím. Nechci účtenku, kreditku, škodovku, manželku, milenku, no. Mámu mám a u ní bydlím.